Tak hezký večer. My jsme o víkendu pracovali na dosejvání trávníku. Takový ty kritické místa, ty flíčky. Tak jsme to všechno vybrali, doseli. A teďkon pravidelně každý den ráno a večer zalejvám. Dali jsme tomu novou zem, aby teda v průběhu sezóny to vypadalo jako golfové hřiště. Víte, Ninko, no, kdo to rozerval, toho medvěda? No, kdo z toho táhá ten vatelín? Co mi k tomu povíš? Nic? Tak, ale chtěl jsem vám teda ukázat v jednom videu, Ninko vystřel, tak jak to skvěle naví ta hadice. To je teda pecka. Jo, a během chvilky máme uklizeno. Takže to je prostě, na normálních okolností bych 20 minut namotával hadici. Ale chtěl jsem vám ukázat, koupil jsem ve slevě loni pivoňku za 20. A dělá to teda takovýhle peckový květy. Jako za 20 korun, teda letos, parády, kam se hrabe na ty drahý. Vypadá to trošku jako ty plnokvětý růže, protože je loni sázená a má letos teda 7 květů, tak to beru jako úspěch. Vypadá to výborně. Takovou tady mám ještě jednu. Ta se teda zatím ke květu moc nemá, bojím, jestli ten květ vůbec se rozmotá, protože mám pocit, že začíná trošku jako žloutnout, ale třeba překvapí, no, těžko říct. Dával jsem letos zmlazovací řez ibišku a vypadá to teda chlapec, že má co dělat, aby se vůbec zazelenal. Tady máme taky jednu takovou, jenom jednoduchou, ale má velmi zajímavý ten střed. No, jak už jsem dával ve videu, pivoňky, že budu dělat bordel, tak mi to nedalo. Nakonec jsem si ještě ostříhal domů do vázy. Tak to neudělalo bordel na zahradě, udělal nám to bordel na jídelním stole. Ale účel to splnilo. Máme fotku s pivoňkama. Všichni jste posílali pivoňky ve džbánu. Tak jsem to teda potřeboval taky jako doplnit o fotografii. Veď, brájo. Tak. Jinak ve skleníku už to začíná docela vypadat na pěknou úrodu. Musel jsem dneska teda trošku pomoct těm okurkám, páč se to tady začínalo všude válet, bylo tak džungle. Ale za chvilku už budeme sklízet. Rajčátek je teda taky kvanta. Že tady nebude nikdo ožírat zelený ještě, že? Co? No, kdo tady žere ty rajský? Co mi k tomu povíš? No, tak pojdeme. Takže letos teda ujíždím na pivoňkách. Mám takovou jako potřebu ještě někam vyrazit pro pivoňky. Začaly nám kvést tyhle ty panašované juky. Což jsem si teda myslel, že nekvetou, tak jsem zvědavý, jestli to má taky bílý květy jako všechny ostatní. No, tady už začínají kvést tavolníky, to je teda taky jedna velká růžová koule, když to rozkvete. Kapři by furt žrali. Jsou tam, že? No. Začínají kvést tyhle ty žlutý skalničky. Jsou taky nějaký rozchodníky asi. Tak to je taky pecka, to pak úplně svítí do dály. Tady teda teďkon vládnou karafiáty. Vypadá super. Věde, jak to budeš hamtat. Mazej dolů. Slyšíš? Ne. Tam mazej dolů, to bylo jako na tebe. Mazej dolů. Takže tak se věci mají. Jo, a chtěl jsem vám teda ukázat,
jak se daří našim samozavlažovacím truhlíkům za 159 korun. Jo, jinak jsem si dneska přivez asi 3000 krabic, páč ve volných chvílích neustále balím, balím a balím. Tak, takže truhlíky, ty už teda skoro nejsou vidět. To je jako pecka. To se fakt teda letos povedlo. Prej tady u nás v Huti probíhá nějaká soutěž o nejkrásnější okna, tak jsem na ty naše teda tak pyšnej, že se asi možná i přihlásíme. Veď, brájo. Jo, a ještě teda bych vám neukazoval furt jenom všechno to hezký, tak vám tady ukážu ten náš spodní bordel, sympatický, ale dneska nám odstřihli elektřinu. Ne, že bychom ji měli nezaplacenou, ale dělali nám konečně tu přeložku, takže už můžeme dodělat fasádu, takže zítra už zase konečně asi po 3 měsících přijde tatínek a budeme dodělávat přední stranu. Abych sem už konečně potom mohl si nainstalovat ty moje vyvýšené záhony na tu pěstící část. Už se těším. Bude to vypadat krásně. No, takže tak. Se věci mají. Tady máme druhý buben. To je stejně paráda. Hned je to uklizený, namotaný. No, takže tak. Tak hezký večer. Já jdu balit. Mám tady koše, který čekají zítra na odeslání, abyste si je taky užili.